A teď, poslouchej, jak se jmenuje chlapečku, řekni nám. Tak, a ty holčičko? Michálka. Michálka. A kolik máš dnečku roku, řekni? Kolik je to? Tři. No, a Michálka? Kolik je to? Čtyři. Tak, čtyři, tak. A teď nám Michálko řekni nějakou písničku na pohádku, jo? Míš, počkej mě, víš, nepůj tu kotelku, nebo mě sníš. No, a Zdeneček? No řekni nějakou básničku, no hone. No? Řekni, co umíš, hone. Myšičko, víš, řekni, hone. Zdeni. Umíš, Zdeni, umíš? Jo. Tak řekni, jo. Řekni mi něco, hone. Tak, Zdeni, a teď ještě víš, co řekni o té kočence, co se stalo kočence. Tady máte takový malinký vínečko, jo? Jo, no, tak si tupníte, tak jen tam dal almozy, to moc plný, že? To neunesete, chyť to do ruky. Ne, co orušte? Dobře, tak nám řekni. Vezmi žlutou tušku, namaluj hrušku, podle toho taríš, sláva, ty si maríš. No, to byla krásná básnička, že? A Zdeno, počkejte, nám povíkáme o té, my jsme zapomněli na tu kočinku, jak po té silnici utíkala kočinka, jo? Řekni. Padala na pusu. Čiča, a co se jí stalo? Tam pusu. A co jí přejo auto, že? A manženku přeje tu, že? Nepí ten rum už. Zdeníku, Zdeníčku, slyšíš? Zdeni, babička tě volá. Který babička tě volá? Jak kočenka neposlechla maminku a šla na cestu, nechtěla chodit po chodničku a potom mi přijelo auto. Maminka plakala, že nemá kočenku, že? No, co, už to polož, už ne. Už máš to polož, už stačí, jo? No. Dědečku, už stačí. Je, máš to zdraví. Tak na zdraví, Michálko, chci s tebou na no. Tupníte si ještě. Tak, na zdraví, napijte se, dobrý. Tak. A už to položte, jo? Tak. A zaspívejte společně. Ještě společně, že zaspívejte krásně, jak jsme zpívali venku. Zpívejte nějaký písničky, jo? Společně. Michalko, stoupni si do kolenka. No, to bude lepší. Pojď, Smule, a teď budeme zpívat Tralala, kočinka se dává, jo? Pojď, Zdeníku, taky dobře. Počkej na Zdeníčka. Jo, jdu a zpívá, tak, pěkně se chytíte. Jak ve školci, jak ve školci, jo? Tak, a zpívejte. No to bylo a ještě. A Zdenečku, teď pívej ty s ním, jo? Jedna, dvě. Jedna, dvě, jedna, dvě, on zajde, nese mouky, píte. To je no, máma se raduje, máma se raduje. Máma se raduje, že upeče dolky, neupekla, ho teď skočil do pekla, upekla. Ještě řekni, co to máš, to Zdeni, kdo ti to koupil, řekni. Auto.
To mi ho koupil. Ty máš krásná auto. No, to bus má, že, Zdeničku? A teď si budete mezi mě, vy. No, dá se ještě na kameru ty s nima a fukej, tak vám fukaj už na to, na svíčky. Tak to bude fukat na svíčky, Zdeniček, jo? Zdeniček, počím, že? Ne. Ne, Zdeniček bude fukat. No, ty se na něj fukej za ní, no. A nebude tu skrinku. Hodně. A ještě fukej. Možná se. Nějak mamka ti pomože. Ještě ani fakt, aby fukat. Oba dva fukat. Ještě, no, ty jste žodě. A čí je to dor, Zdeni? To je tvůj. No a vejte si je spolu se Zdeňkem, sedněte si s nima, vyfotte si auto. Vyfotte si spolu ještě s nima. No. Běžte Zdeňku za dětskama ještě. Rům. Ty máš rům? Rům. Ale to my se dědovi dáme, jo? Dědovi to dáme ten rům, jo? Dej to dědečkovi. On to má rád, jo? Jo? Jež dá dědovi pusu, víš? Jo? Mamice, běž. Pojďme dát všetkým pusinky, jo? Chod, mamice dám pusinku a tatínko, to taky chce pusinku, jo? No, jo. Jo. A mě tady kudy dala? Tačko by nic. A kdo nedal tačkovi pusu, ale? Kdo nedal tačkovi pusu, ale zapomněl mi? Deniče! Tak, jo, to je dobře, jo? Tačku už dala, že? No, sedíte si se Zdeňkem tam, vente si hrát na to stačí. Ty je muž a dej mu tady, řek malý, on to může ukrojit sám. Vidíme, jak bude papa dorti, že? Že? Ukážeš, jak máš na dorti? Papa. Budeš papa, že? Teda, ty máš krásný dorti. Co? Je to v kuchni? Je to tam, budu papu, já si tam sedím. Vrničko, vezmi nůž, dej takový nůž a tady řeči, on si sám ukrojí. Sám ukrojím. Sám asi ukrojí. A on to neumí ukrojit. Ty mu pomožeš, že? Jo. No, a já to taky neumí ukrojit. Ty už si velká, ty už to musíš umět krajit. Taky do školy. Půjdeš do školy. A babi, to se kusá. Ano, a to jsem si Vrničku, půjdeš do školy? Jo. A Michálko, ty? Taky půjdeš do školy? Jo. Tak mu si dojde, že je zemečku, no. A umíš to z rynku? Řeče, ty dám si tržit, dvě maličky. Pořeza, mám. Jak to máme ukrojit, jak to ukrojíme? Tady. Tady? Toto kuchynko? Ne, ne. Řeče, pomožeš mi, jo? Ne, tady. Pozor, nevílej to, Míšo. Podívejte to za vás. A budeme krojit, jo? Tak, zemečku, to tak umíš? Tak, suneme, jo? Tak to menší lidi nekrojí. Na tady se chtěl. Počkej, to musí dát na tady, že? A my ne, my si čerčku ne. Ty nechci řečenku? Ne. Řečenku se papa do otiček. Budeš na učenky. A nebudeš o toho špina vám myší? Ne. Budeš dávat pozor? Jo. Jo, tak je krásný, ten do otiček. Žičkem toto, jo? No, žičkem. S žičku? Jo. Žičkem. Tamkem, jo? To je dále kdo? Jo. Ne. Pozor, Mišíko. Nebude čo. Odělo ty skrinky pryč. Tak, dáme jim sem, jo? Tak. Moje tvůj rům? Počkej, posunu se blíž. Tak. Tak, a drop tam masku, jo? A ty, Michálko, taky budeš chodná nebo až za chvíli. Tak víš co, tak nám něco vykládej, jo? Třeba nám vyklade nějaký pohádky, jak znaš, jak jsem ti vykládal těch princeznách, jo? No. Ale o mravenečkovi. O té mravenečkovi, vidíš to? Víš, jak to začíná? Zdeňkovi. Plává se mraveneček, řekni to Zdeňkovi. Plává se mraveneček, ví to celá obora. O půlnoci zavolali pána doktora mravenčího. Tak. Bude chlapík.
radí? Radí? Mraveneček stůl mě dál. Mraveneček stůl mě dál. Celý den byl jako ohní. Celý den byl jako ohní. Celou noc jim proplakal. Celou noc jim proplakal. Čtyři stály. Čtyři stály. U postýlky. U postýlky. Sama musíš. Už tam oček je tady kouta. Ty nevíš? Aj ty. Pátý těší, neplakej. Pátý těší, neplakej. Zafoukám ti na bolístku. Zafoukám ti na bolístku. Do rána ti bude hej. Do rána ti bude hej. No, zafoukal mu na ramínko. Zafoukal mu na ramínko. Pohladil ho po čele. Pohladil ho po čele. No a jak je to dál? A ty řekni. Jo, hop a zdravý mraveneček. Hop a zdravý mraveneček. Ráno skáče z postele. Ráno skáče z postele. No, jsi šikovná. Jsi to pěkně zapakoval, že? No. A pamatuješ si ještě o té princezničce na bále? Jak to bylo? Už to právě nevím, já už jsem zapomněla. Princezníčka na bále postrácela korále, když jí táta zavolal, to ne, zavolal Honzejda, Honzejd běžel nahoru, vykopal tam jednu bramboru, jedný tam už, ne, přinesl tam. Před krále? Před krále. Nesu vám ty korále. Větší už tam. Větší už tam nebyly, ty už snědly, měděly. No vidíš, jak ty jsi šikovná holka, že? Jo. Ty jsi no. A je to dobrý? Je to dobrý ten tortíček, chutná si? Chutná, no. Že? Jo, dobrý. On je spokojený. A Zdeneček nám neřekne nic. Zdený. Tak máš spokojený, možná čižovat před sebou. Čekáš tam něco? Ty neumíš nic? Ty neumíš mluvit, že? Ty jsi malinký. Se právě pustil do dorta, co po něm chce říct. Jsi malinký? Dej mi. Velký klub. Jsi malinký? To stačí mi. Kukroj. Ty to nemůžeš ukrojit? Jak to, že ne? Ale to musíš ukrojit. Michal, kaj ty papě, to dobrý kokínko. Tady máte potom kuřátko, tak ty jedno, jo? Ukroj! Ty chceš kuřátko? Tak dobře, tady dostaneš kuřátko. Vem si kuřátko jedno. Aha, ty chceš toto, tak si vem, teda, když máme to. Drečku. A budeme potom podívat se na koloteč, jak dojedu, že? A budeš se houpat? Na ten tu houpat. Budeš houpat? Tak dobře, no. A musíš to všechno spakat, jo? Dobře, no. Abys byl velký chlap, jo? Toto spakat. Ne. Akého ještě? Michala. Akého ještě? Babičku Ani. Akého ještě? Olin. A ještě? Vrátka. Akého ještě? Babičku vlastně musíš říct, je taky babička tvoja. A ona mi nedává peníze. Ona nedává peníze. Až bude být, tak mi dá moc, jo? Zdeku. Jo? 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 Dneska si to tak. A oni jsou na peníze. Jo, Miši? No. A posluchně, víš co? Ona má peníze, vždycky ty koupí a vždycky ty koupí ten nějaký domeček. Víš, oni potřebují posudy, když olizí. A Zdenečka nemáš svého ráda, že? Máš ráda. Máš ho ráda. A co je Zdeneček tvůj, řekni? Dva. Ale Zdeneček je co? Zdeneček je tvůj bratříček. No bratříček, ty nevíš? Jak se to říká? Bratříček, ano, Zdeneček. A Michalka je co, Zdenečku? Tvůj. Dortíček, Zdenečku, to je, vidíš?
Napisedimo na pilona žizemlja. Ne boli se da nešku brloš pes. Brloš. Tak, brloš je nekako teški. To je teški žizemlja, brloško. Na zdraví. Na zdraví Zdenečkovi. Na zdraví. To je šikovný. No, to se mu tak líbí. To jste dobře ty narozeniny oslavili. No. To už stačí. No a potom jsem chala učit ručičky, polož to tam a ona tady říkala, učíš si ručičky, jo? Tak a povykládej nám, Michalko, ještě než chodila do té školky. No, ještě ve školce, jak jsi dělala, nám povykládej, jo? Já jsem byla malinká, byla jsem ve školce. A jak jsem ještě byla malinká, trochu větší, tak jsem to tak mastila do ruky. Aha, a jedla, že? A když chodila do školky, jak to bylo? Ve školce. Hrála jsem ve školce? A tam byly kočárky, autíčka, aj židličky malinký, aj propanenky, aj houpačky tam byly, aj tam byly kolotoče. A měla jsi tam kamarádky? Jo. Kého jsi tam měla? Já jsem tam měla horčičku, katušku. Katušku. Aj Lucinu. Ale Lucí vykudní. A i chlapečka stát na to kamoši, ale říkala. Jak se jmenoval ten chlapeček? On se jmenoval mají miminku a ještě furt to jí tam. Ivánek se jmenoval, ne? Ty by toho pohodl. No, a jen se hádrám, že se jmenoval, jináče nevládám. Papa, a ty s tím Ivánkem si teda... Sedí si pěkně, jo? Slyšel jsi. Dendo.
Oni nemůžu už vydržet, to je hrozné. Počkej, děda ještě jednu zapálí. Vidíš? No, kdyby se ta kramaří s panenkama. Michalko, pojď se dívat, to? Ešo, odprasi Haličku. A... Zdenku, ty, tato, dovez ještě ty sirky. Já tě lepnu hned, to se nedělá, no. Ne. Dovez ty sirky ještě, prosím. Všecko spolupně. Tak to necháme tam, už nebude zapalovat, nic jim nezapalo, nic jim takový. Ještě nefoukejte, jak vám řekne. Až mi vás řekne pan Brňák, vás natočí oba dva zaraz, jo? Počkejte. Aby to tam bylo rozsvícení všecko, já? Tak a teď, ještě ne, mi vám řekne. Ještě ne, počkejte. Ne. Počkejte, pan Brňák vám řekne. No a teď jim výklady. Výklady jim něco. Řekni tu vlastničku aspoň. Výklady. A tomu čertovi, jak jste říkali tu vlastničku, jo? Čertovi, jo? Řekni pěkně básničku, nebo zavoláme toho velkého čerta, co bylo. Řekni básničku. Vidíš to, pan Brňák ho zavolá, on ví, kde bývá ten čert. Vidíš to? Přijde ten čert, čak uvidíte. Řekni to panu Brňákovi, tu básničku, sedni si, on to tam natočí. Dobře, tak už počítám, když sedí si, no, pačím si pěkně, zapalím no. A jak se to počítá, ukazuj si to na písnička. No, jak je to? Takže jsi to tak nedobrý dneska, ale to si vám nemá vůbec cenu. Ne, počkej. No, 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 dobře. No, počkej, pěkně, jo? Yeah.
neumíš pěkně počítat, za mnou nechoď, já tě nemám ráda, víš. 1, 2, 3, 4, a dali co? 4. Tak, a musíš to říkat na nás, pan Brňák neví, že ty umíš to lidiš počítat, že to je do školy. Že ti budem kupovat prasvátovku. Mám mu to říct, řekni mu to sama, on tomu nevěří. Tak počítaj ještě jednu na hlas, aby to nebyl pan Brňák. Pan Brňák. Na hlas, zkuska ne. Nemá smysl ani točit, Michalko, když se tam nedobili. Je to básničko spolu. No, umíte nic říct, pan Brňák, viděl jste. Byla jedna babka, prodávala koši. Prodávala koši. Prodávala jabko za jediný jabko. Ne, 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 s vámi to převrátil. To bylo to nevíc. Já vám řeknu, vy jste nedobili. Vy neumíte se ani pěkně tam nic povykládat spolem. Vy neumíte nic. No. No, tak toto by vám šlo ještě, to je jediné, co umíte. Ale básničku neumíte říct, Deni, neopovažte to rozdíl, pěkně to povedná. Deni, básničku. Musíš to říct na hlas, pan Brňák to nemůže slyšet. Musíš říct na hlas, Michalko, to co víš. Řekni to pěkně na hlas. A teď spolu běžte tady tancovat, pan Brňák vás bude natáčet, jak budete tady tancovat, zase ruče. Ručenky si dejte zde tady, no, tam dá, když se tam dá, tady, no, a teď tancujte, no. Já jsem řekla pěkně tancovat, ty nevíte, jak tancovat. Ukažte, jak umíte tancovat, zaručenky, dva pěkně, spolu, no. Dva pěkně tancovat, no. Ty jsou oba dva stejní darebáci, to je možné. Michalko, ale ty nebudeš nic hezkého vyfocit. Zapusuj pěkně, Michalko. Zdenečku, ty neumíš pěkně básničku říct, ani Jacky to jistě neřeš. Aspoň o myšičce. No. Myšo. Zdeni, o myšičce. Dělo, věc zavřel do obyváka, bude klid. Myšičko, myšičko, jo? Myšičko, myš, tale, ta. Počkej, já jenom to myšičko, myš. Posledně jedno, kebo níž. Ale mi nějakou básničku musím učila ve škole, tu pěknou básničku o té lištičce, jak jsi říkala. Má být, že na u nás vypula. Ale o té lištičce. No vidíš, a dojde ještě čer dneska, protože jsi nedobrý, tak tě se bere. Liška pěší na zářadu, nese mouky kádatko. Ona se svaří za rado vyšší. Že Ježíček na ně hopne, zalizí ho do kopča. Já si vymýšlám, že ona ví tak krásnou básničku liští se ze školky. Neumí, neumí, ona neumí. Ale to neumí nic. Nic ona neumí, vidíš to? Neumí. A to neumí, vidíš to? A je to. Teda, já si myslel, že umí. Víš jo, ne, Michalka nic neumí. Tak neumíš. Teda, já myslím, jdu tam, když to vidíš to, Michalko, pan Brňák teď slyšíš? Víš jo, pryč. Pryč. Že mi řekneš tu básničku pěkně, že? Už řekne to lištičce. Ty to umíš, ho ne? Michalko, teda já jdu pryč, opravdu, protože toto nemá cenu natáčet, vaše blbosti. No už jste velký děcka, neumíte nic, opravdu. Mišo. Piti, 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 piti. Mišo, sedni pořádně. Zdeni. Zdeňku, Lenko, vem od jeho, on má chování, ty je otřesný. Ještě, že nestupne do toho dortu. No. Tady si pěkně sedni. A to oni určitě vydrží usedit. Piti, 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 piti. Vásničku nám přední, jo? Dece, pite, domky, bába, radule, tete. No, vyvěc se nám to. To se nemohla doma navěc, aspoň aby viděla, co má říct. Ještě nebo tak čerta teda bude jíst. Ano, dělá jenom blbosti, oni neumí nic pěkný. Tak. Žádný hračky jsem ti neměla, Michalko, tady se neumíš chovat. Víš? Ty se s tím vypadá. Pojď, Michalko, ukáž mi ty hračky, co jsi dostala. Ukáž, co jsi dostala, pan Brňák to chce. Pojď mi to ukázat, pěkně, na kameru. Pojď. Pojď se, Miši. Pojď se, Miši. Ukáž to panu Brňákovi, on neví, co má. Ale matka, polož si to pěkně na stůl. Slyšíš, Mišulko? A teď, pane, pojďme hezku do ruky. No. Pořádně. Tak, a teď si nám mám pusinku, no, tak, šup, ještě. Já si můžu tak uvacat, ty vyžadí, že jsi krásný, no. Dobrý, dozu, už to máš světla, že nežu. Já jsem ti tam mám, máma rozvěř, že chtěla ten dolgy, chtěla ten dolgy. Tak, už si to zavřeli. Zdej kolem pěkně buď. Tyši, pojď sem, teď
rany, to je odpřesně nevím. Ano, tam odpřesně, ano? Do obýváku si jdeš, pozor Zdenku, potáhni to křeslo, je tam na radiátor. Potáhni se odpřesně. On je rozežraný, to je odpřesně. Ech, já bych tě napláskala. Oni dělali schválně toto laboratorium. A to už jsou velký děcka, už by mohli vědět, jak je trochu se nějak chovat. Michale, pojď to. Ježiš, Lenko, běž u tří dětě, blázen, a si nos namalovala všecko, že? Tož celá je modrá nos. Ale je, celý nos ze spodu má modrý učiju. A už je to zebe, když se neumí namalovat. Pěkný popři, pěkný, to se tam nedává, na tady to máme. Pěkně, dej ruku. Tak. Pěkně, dej ruku. Řekni Michalko, já bych přeju nohle. Teda Zdeňku, ty si dali dvátko, nemá období, fakt. Teda on je opravdu rozežraný. Slyšel? Sedni si pěkně. Já nevím, na toto se budete někdy dívat, jak jste byli blbí, opravdu vás toho přišla. To je ten hrůza. Nech to! Víš co, dědo, běž, uvím auto, abyš pro to čekal. Dětka, dívejte se, kde se běž přijel. Víš, běž. Proto tady nevydat na autoček. Počkej, už se bude střela. Hej, Zdeň. Když to čeho je? Naspí si uši, Zdeň. Pozor, nebo spí stro. Já je chci chytit, je to, ha? Nevím, jestli se mám dívat po Michalovi, no si už stříváme, no ne. Michalka. Ať se nalepnu víc, já jako mi. Dobře, co to je ten? Dnes má ptička. No, a šatečky krásný. I na ptičku mi spadla. Je krásná, Mišo. Je dobrý ten domácí šlapus, trochu dolete do. Leni, navím si, jak Zdenko vidí. Ještě tam ještě jeden chybí, že? Na ty Zdenko. Já to nechci, stejně. Já budu spít. Já nechci, tady to. Cupí. Ty si tady jenom mě rozděl takový záběry. To se páně páčil. No už, už já se opáčil na nás. Všetky musíme. Tak zdraví, Michalko, nastaví. Vidíš, vone, ty ti spadly barvičky, rychle si to pozdělí. Panenko, Maria, Jozef. Ty to máš tady, na. Pánko! On si dal se mnou. Michale, pojď se jemu. Pí, pí, pí. On si vám jde, kdy to pozbíral na mě. Pozor, pozor. Yes. Nech to, a už to nedostaneš. Už to nedostaneš. Michalko, pojď se, už vyvádíš moc, pojď se. Už to nedostaneš, pojď to nějak. To jsem chcela, že to věcí. Ty ne, ty už se nebudeš fotit. Ty si běž sedm, protože ty opravdu tam jenom skáče, porovnej to ledičko, nebo ty opravdu hrozný, co on dělá. Zavřel do sekvice na televizu, běž, běž. Tu se nebudeš fotit. Ano. Se nebudeš fotit. Proč se vyvádíš, opravdu vyvádíš. Jdeme, běž, pryč. Když to tady bude, to co, běž, co? Dívej se. No. Zdenečku, hezky si sedni, ale tam ne. Tam si sedni, tak? No a zase bude tam skákat zbytečně. Tady budeš sedět, jo? No, nedobrý, nedobrý. Vidíš, teď tě pan Brňák natočí a ukáže to čertovi. Aby si tě ten čert zapamatoval. Vidíš to? Pojď se na pít. A bude klid. A jenom lízbout. Malinko. Dobrý? A dost, dobrý. Dost? Dobrý je to. Protože je už jsi má filmovaná, zítra přijdou policajti. Že jsi pozitila. Že jsi pila víno. Já se domalovala, dívej, no? No. Hevečka. No víš, ale sedí si na bok, vedle ní sedí. A co ty panenky vidět? Víš? Tak jo. Teď už to upustím.
Ale víš co, donesli malý talíř, řekl jen koplítky maličky. Ona ty svíčky si ho už odloží na ten talíř. Pan Brňáko vyfotí, nechej to. A pak ti půjčíme nůž ten veliký červený, ona si ukrojí klíneček, jo? Tak se to nedělá. Ona už ukusla do odlazuje strany, ale vidíme se. To děcko. Se dělá. Jenom tohle zhadla, kde můžeš utřít. Svíčky dáš na to. Svíčky, pěkně viděli, Michálko. Michálko, poslouchej, ty svíčečky dej na ten talířeček, jo? Já to umím. Tak, pomalu. Já nebo to neví. Radši to viděli. Já ti udělám ještě jeden malý dotyček, budeš si ho krájet potom. Tak. Ne, pomalu, Zdeno. To je Michalčino, Michalka má ten svátek, ty ne. On je zas doba. Ty takový indián toto. Já vyšší, podejdi tady. Leně, ještě ta dezertní talířek, takový ten větší. A ten červený, to to červený delší nůž dones, ten vrchní košiček. Jo. No. Počkej, mami, dá ti tři hadru. Ruky, nechytej si ruky. Lidi, dones tu čistou hadru tam na tým, na chlebníku. Ho ne, nebo to bude prosata, víš. Počkej, maminka vám. Dá. To je hadru. To je hadru. Já si tam udělám, nebo to. Babička má muž, pojďme, Žerko. Sama budeš kraječ, sama. A já. Musíš celý tak popapat, pojď se potom, jak to ukrojíme, když to bude tak okusané, kdyby mi šli tady. Tak sama kraje, na, pán Brňák tě bude fotit, já ti ukážu, jak drž to, jo? Tak, a teď mám, a teď jdem do nežičky, běž to. Nech je to tak, babička, to tady je, no? Teď jdem nějak. Ty to neumíš, to musíš, já ti budu držet ručenku, jo? Tak. Tak jeden bude tady, pomalu, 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 počkej, Myšlíku, to je tak. A tak to zkusíme s pana lidi, jo? Počkej, to tam to učí, tak bude ještě tady jedno, no? Tak. Vrtečkový. Dobře si myslím, že? A jak to bude takto? Tak, tady zase Michal, co ukrojí. Ne, já sama. No tak si ukrojí. Počkej, to musím tady nakrojit, víš? Zdeníku, tak se krájí to. Zdení. Zdeníčku, ty jsi tam nedobrý dneska rozdobal, že mi to je hrůza, opravdu. Zdení, jo. Vyši, asi si vyše chlapatý. Babi, oni jsou taky taky na kraji. Babi, zrovte na stůl, ne na zem. Jo? Musíme na vše toho kusami, tady mám chvíli doma. Lení, kdo nestali, že? Jen velký plítky a je, ty malý dezertní, ale jsou tam aj malý. Papi, Michalko, Zdeňo, já se říkám na talíř. To je hruza, to jsou takový dobrodí, že? Jež tam mohli být, že je to. Michale, a... No, no to okusání je větší, ale... Vemte si žičku k tomu, Zdenkovi jdeš, ty nechceš? Ale právě, že se chtěl vešť, vypadá že to je. Tak kvůli tím, s čím mám už vyjet, veď? Vyšel jsi? Nechaj to, Myšlo, to tak. Míša, tak buď hodná. Teďko. Já můžu
Oni nejsou. Michalko, víš co? Teda vy se neumíte chovat. Dívejte se, co pod tím stolem. Růzdenka, Mario. No, vy tam je to jak kravina, ježiš. Já to vůzelení nevím, co z té čokolády vyčistím. A to tam pošlapali nohama, to už může. A proč jezdíš týma nohama po zemi? Michalečko, podívej se, co udělá babičce tam, vidíš? Bude tam jedna rigelit, já jsem uvažený do toho zvání. Víš, musí zjít. Hadr a babice to všecko umí, teda. Ale ne, to já vysaju, to bude dobrý. To je normální, to se nedá nic na vysaju. No, to jsou věci, že? Babi, že můžeme na... Nechaj tak, já to potom vysaju. Mišo, teď to ne to, já to... Babi, že můžeme... Na stole můžete robit, pravda, že můžete? Samo. Do něho je to nula. A měli jste rostu, a kdybyste viděl na založení, všichni začali hned platit a všichni chtěli na domů. Já slyšeli, že se zadarmo pije, to je opřesný. Že, jsme tam no, aspoň vidí člověk, jaký jsou opravdu tady tu. Michalko, pojď sem, ježiš, co se s tím bavl. Já jen končí s týma malou. Pan Brzák se přiruzá. Ty malou válka pojď si zamčoval. Pojď na zdraví, ven si kořádku. Ale vizi nedávej. Na zdraví řekni. Na zdraví. Já nevím, kde se zvadila. Utří to bys trochu, prosím tě, běž tam je na Číňovsko, běž za maminku. Ale to je jak? To by se to tak líbí. Kylička si na maluje. Že bys mohla jít s babičkou do Hradiště, čeli si tak dobře na malu. Jak se ta panenka jmenuje, řekni. Jak se jmenuje tam ta malá panenka, táto? Tereska. Tereska. Ty máš Teresku? Protože oni neříkají Tereska, Tereska spí. Aha. A to je Tereska. To je písnička i Teresa, že? Aha, ta panenka se jmenuje Tereska, aby se dělá mamkou zas. Máte, máš toho hodně. Učí ty dýčko. Ježíš, zebrý to malovátko, zebrý to. Zebrý to a hotovo, protože z toho nebudeme víc za chvíli. Ale to vypap... Myši, ty bys si to vypaplala na jednu a potom bys neměla nic na pusinku, no. Na malovatce. No. Ježíš. Tak nemůžeš narazit. Měla jsi to zkoumat. Ty na více dva na televizu.